Zdravím a vítám vás u naší krásné série za, víte, jako Lusitánce. A myslím si, že asi je škoda tady něco takhle rekapitulovat. Pravděpodobně jsme stejně jako já, tak i vy dávno všichni zapomněli, o čem jsme vůbec tady jeli. Aspoň teda já, no, tak. Jo, pořádek si tady kazit nebudu, to jídlo asi ještě taky úplně ne. Příjem máme solidní. Jo, jako kam do té stejné provincie, akorát dvakrát. Uf. Jsem taky dobrý. Nevím, přemýšlím, že bych to tady něco povylepšil, jo, ty pole, koukám, že to jídlo jako není úplně náš kamarád. Je super, že máme takhle vysoký vždycky veřejný pořádky. Něco krásného. Pem tohle potřebuju. Vylepšení na ty koňáky. Kolik my máme armád? Hlavně ten náš rod musíme pořešit, jako kurňa množ se, chlape. No, nevypadá to úplně nejlépe. Vážnosti pro partnera, vážnosti za tah. Patří k nám, to nemůžu tě adoptovat. Se nemůžu, no. Adoptovat. No to je jasný, no, ale... Tak já bych to udělal. Myslím, že musím takhle, kliknu takhle a pak si ho vyberu, ne, koho chci adoptovat. A tohle to autorita, důvtip, zápal. Váženost. Autorita, jo. No, takže on potřebuje dostat 5 minimálně autority. 6 teda, 6 musí mít, aby mohlo Xenon Diosy adoptovat. Dobrá. Takže králi, kde já mám krála? Tady je krůl. Dobrá, tak tebe musíme teď hodně nadopovat. Potřebuješ nabrat sílu, ať my můžeme pokračovat. Jinak tak mám spoustu armádů, docela solidní, tak doufejme, že to vyjde dobře. Člověče, já ty Římany asi kompletně, ale udělám armádu z těch. Prachů máme spoustu. A ty Římany já potřebuju fakt tyhle ty dobrý šermíře. Bychom teda měli, já teď asi nebudu tolik utrácet, možná do té politiky bych mohl něco se hodit. To úplně jakoby nemusím. To je celá dost po mě chtějí, tyjo. Se nakašlit 5 litrů vacpa nebudu, šulínci. Tak nic, tak tohle teda někam pošleme. Pošleme ho k někomu, no, to je teda na výběr. Tak ho pošleme k Epiru, tam mi nebude vadit, když to pokazí a třeba něco přinese. Dobrá, jdeme dál. Římani už si brousí gladie.
To je samý slavný bard, jako ty Lusitánci evidentně milujou zpěváky. Peleční kupec, pěkné. Tak jo, no. Co my bychom potřebovali teď? Co by bylo to, co by nás dělalo spokojenými? Člověč, tohle není ani špatný doplňování stavu vojsk. Všech vojsk a flotil. Co na obývajících jednotek. Tohle máme, jo, to je nám šknávat do potravin, to není špatný úplně. Příjem z obchodu. Korupce, korupce dolů. Taky hezký celkem. Kulturní averze, to by se mi docela líbilo i teď. Momentálně. Člověk než to vybere, co? Tak to chvilku trvá. Přejeme průmysl. Máme docela rozšířený průmysl. To jako... Ne, že ne. Ale je pravda, že tu korupci bychom teď mohli trochu potlačit. Určitě něco máme nekalýho. Výborně. Tak jo, jdeme zasadit další ránu Římanům. Myslím, že tím už je musíme prostě porážet, tak nic. My fakt máme jedinou nevýhodu a to je ta zbroj, jinak máme dobré jednotky, dobré. A toho špeha pošlu takhle před Řím. Naše tady armáda, jasný. Král nesmí teď váhat, já ho mé pošlu plnou rychlostí, je mi jedno, jestli mě přepadnou. Ty Řekové nebyly zase tak silný tady. Ojojojojoj. Ale jo, to i když nás přepadnou, to bychom to měli snad pobít. Už má teda Turaxe, takže ty Syrakusy velmi rád zneškodním. Asi vyhlásím válku těm Garamanům. Tím se dostaneme k Egyptu. Připravíme si rámu teda na útok. Kdybychom to vylepšit trošku mohli. No. To stejně nedává jakoby moc, takže to radši... No. A vzhledem teda, že tam bude pole, tak dám tohle, ale nemám z toho úplně radost. Střední nájezdnická... Útočná nájezdnická, nevím, jo. Že by už tohle to mělo? Ty klo... On vlastně nemají, veď, ty klouny. Aspoň žiju v tom, že to nemáme. Střední útočná nájezdnická loď, no to jsou všechno prostě akorát nájezdnice, no. To mě nepotěšili zrovna, to mě nepotěšili. Tak politika hlavně. Musím si furt hlídat ty strany, protože to jsou takový kanci. Povýšit bych ho asi teda mohl. To za minulý kolo měli docela rádi. Vlastně tak mě toho neseberou. Bych mohl ale zase povýšit možná někoho zase ze svých. Numáci je velitel.
Jo, to je ten, co hlídá naše země. Ale tady holku asi bych rád povýšil, ty jo. Ta nemá špatný armády. Když je pravda, že já teda nemám jako kluci moc, takže mě asi rychle dáma umře. Taky povýšíme, no to nám to trošku sníží, ale pak zase ho někam pošlem. Je to v klidu. Takže to bychom měli. To bychom měli. S těma stavbama to asi nebudu malé víc. Minus za pořádek bych dostal, ale jo, už asi vím, co chtěl, ty stavby s kamenskou cestou. Tohle je super, totiž budova. A koukám, že to víc nepřidá. No, uvidíme teda. Minus za hygienu, ale postavím tam. Postavím tam brzo chrám, to bude. Tak jdeme dál. Pyrrhus mlátí Řím. Říkej mi, že on mi tady bude takhle běhat. Šula. Jednu dobrá, tak já to udělám jinak. On s touhletou armádou evidentně moc rád utíká. Takže já mu to takhle jako by mu nadběhnu, on stejně uteče pravděpodobně. Tak napadne mi Římany, ale běž tam ty. Čeho se bojíte? No ale nedávno to bylo pod náporem nějakým. I budou koukat jako puci. Římani. To já úplně nevím, jestli tady chci průmysl, zatím to tam teda nechám, ale uvidíme, no. Já se musím kontrolovat. Jo, dobrý, to prostě. Oni akorát dostali tohleto, nevím proč, a zbytek připadá mému rodu. Tak to je v pořádku. To je naprosto správně a v pořádku. Asi jo, ať tady trošku. No, asi mám lepší budovy, ale co bych chtěl dělat? Asi to je pravda, že jo. Tak vrže židle už, ty jo. Strašný. Tak co dál, co dál? Jako mohli, no. To přidá přímo stovečku. Ale stopade, ale. A se mi to bude úplně ničit pořádek. No. To je tak. Tady mi to nevadí, tady je to v pohodě, takže to si dáme. No, tady. Můžeme, tam si to můžeme úplně v pohodě dovolit. Je tohle to příjmy za kulturu člověče, nevím, no, jako jest tady mám. Co by se mi to nevyplatilo
průmysl. To je hodně pěkný. Asi jo, no, to je taky více nějakový podobný, no, dáme to. Je to. Aha. Aha, dobrý den. Římani už jsou asi kaput. Římani dostali. Tak to vidíte. Řím to má trochu blbý, to jsem se upřímně ani jako pořádně nevšiml teď, tyjo, že ten Řím dostává takhle od barbarů. Víte, ty Syrakusy, to jsou blázni, co? Nás budou furt takhle obíhat, jo. Já jdem to zabrat. To je konec Říma. Chtěl jsem jim dát čestný konec, ale nebych s nima bojoval. Ale když to vidím. Tak naposledy byla solidní bitva o Kartágo, no. To už by mi zabilo. Mi zabil, jo, takhle, proto to bylo tak snadný. Mi zabije normálně tak jednotku. Ach jo, S Bohem Říme. Byl si čestný protivník. Bychom tady mohli dát usedlost, příjem, veškerým příjmům. Možná bych tam mohl tady třeba hodit to pole. Tady dám určitě jakoby na jídlo, ještě mám tu budovu. A tam bych dal třeba, abych měl koníky aspoň, abych mohl jízdu. Budeme potřebovat něco takového. Vojenský přístav se tu bude hodit, až budu chtít jít do Řecka. Veřejný pořádek. Tak, na co bychom tě přestavili tady? Hradiště. Artiléra na hradbách, příjem zecla, veřejný pořádek. 10% k veškerým příjmům. Takže tady bychom to mohli trošku vést do obchodu. Doplňování stavu vojska taky nemusí mě zlé. Plus dvě potraviny. To není jakoby špatný nápad tohle to mít, no. Takhle na hranicích. A dáme radši náčelníka. Tohle zboříme. Tady máme zemědělství, takže to je určitě studnu. Pleskni to tam. No vida, tak to bychom měli Římany z krku. To už je docela solidní armáda, pikeníři dobří, turečtí kopínci. Třeba, víte to? To se mi snad ještě nikdy nestalo, aby Epirus byl takhle mocnej. Ordisové dobili Larisu. Tak koukám, že budeme mít zajímavou kampaň, jako
Zrovna ty frakce, co vypadávají teď, zrovna u mě jsou dosti silné. A kam běžíš, ty šuldo? Tak já ji pošlu na to si rakouské město. No, samozřejmě jsme měli ztráty, že jo? A jdeme dál. Na politikaření stejně nemám prachy teď, takže to dáme další kolo. Nějaký povýšení nebo nějakou misi. A to myslím stojí stejně nějakých 500 nebo víc ještě. Podle toho, jak často to děláte. Ale, že by Massalia plánovala na mě zautočit. Ale ne. My budeme chtít brzo zničit. Převzetí jiné kultury. Určitě chci podpořit naši kulturu. Vojevůdce postoupil, paráda. To je dobrý. Kastička je super věc. Já nechci stát na té lebce furt někde, no. No nic, ale on tady bude furt pobíjet, tak pitomec, tak... Já mu to dodobí prostě to město, ať se děje, co se děje. Partie znovu vznikla. Já, tak rychle tu politiku. Ať to nezapomenu. Fúha, no tak co s tebou, chlape, no. Si získáváš docela vliv. No, nedělám to úplně rád, ale prosím, no. No tebe zase někam pošleme. Epirus byl dobrý nápad. To masále by asi mohla vít. Když ne, třeba ho sejmou. Poslala dárek. Co tady dostane za bonusy? Ale jo, musíme to trošku udržovat. Tak jeho povýšením, ještě je to docela mladík. Jídlo určitě, do toho já budu investovat s velkou radostí. Jo, tady na to nesmím zapomenout. Dobře, že se to teď objevilo, iberští prakovníci. Barvířská dílna, jo. Až takhle, jo. Menší sídlo. Zajímavý. A co bych já si sem teda ještě dal? Nevím, buď teda nějakou vojenskou budovu zase, že bych si třeba dělal i ty stroje. A nebo to tady prostě udělal trochu na žrádlo. Jasný, no, tak tady to udělám spíš na jídlo, když tam mám ty Syrakusy, že jo. Děláme si z tohohle taky trošku v obilnici. To bude dobré, to bude pak příjemné. Tady nám teda chybí nějaká jednotka. Kopí tam nemám, ale myslím, že je v pohodě dělat hlavně šermíře.
Tak, co mi tady s těma bláznama, no musíme teda další tah. A teda ty samozřejmě nedoběhne, on nejspíš zase uteče do zádu, protože bude chtít akorát prudit. To ajíčku jde velice dobře. Mírová smlouva, to víš, jo, ne, ty končíš. Ty taky končíš, kamaráde. Výborně. Učence, no, to je taky hezký. Taky fajn. Zpráva o výstavbě, no a myslím, že tohleto vojsko s přehledem porazí i posádka. Veteránští bojovníci se štíty. No nejhorší je to, že on pravděpodobně něco ještě by mohl naverbovat. Nebo spíš koupit, že jo, samozřejmě. Mrkneme na to ještě. No vzhledem k tomu, že tu můžu být tolik jídla, tak bych se toho nebál až do tohohle, no. V tom případě ten průmysl taky tam asi můžu nechat klidně. Ono se nám to nestratí. Tady něco na to zemědělství. Obchod, iberský, tady zemědělství, nic lepšího tu není. Šup s tím, tam. Tak, ukažte se. No vyraz, hnedka se to zlepšuje. Takže já bych tu mohl bouchnout na ty příjmy. S potravinama jsme za vodou. No. Jak nám to panečku šlape. Tak jo, peníze využity, jdeme dál. Co se těším teda až zase bude nějaká výzva. Ten dřív byl, tam byl dobrý armády, Syrakusy, ty nás to spotrápili díky přepadům, ale jinak to nebylo v bedlí. Docela jim natrháváme sandály. No, tady nikdo není. Hej, to má ještě spoury. Až takhle jo, by prej uspěli. Nepovídej. Dobře no, tak já vyhrál boj, to jsem je tolik vojáků, zase se nemyslím, že ztratím. Jdem na to. Aspoň se zase trošičku rozejbu. Že mi je jasný, že ty pikeníři, tam jsou ty ztráty velký. Plus ty jejich posily. Ale no, uvidíme, jak budu já rozestavěný, nebo odkud budu rozestavěn. Zahájíme rozmístění. Jasný, takže z druhé strany tady bude přicházet posila, takže já bych se postavil spíš sem. Bych to tak viděl. Dáme naše chlapce, dáme si za záda takhle naše ochy, generála pěkně do prostředka, myslím, že to je to dobrý a záleží, kudy přijdou ty jejich posily, no teda, já doufám, že jsem to trefil, když se teď začnou objevovat někde, ukážeš mi prosím, kde, nebo všichni plujou loděma. Emiola. Jsou všechno námořníci. Ha, tam. Ty, já jsem to netrefil. Oni byli fakt původně za mnou. Dobře, no, tak. Všichni tudy teda. Nebo spíš ještě. Takhle.
Šup. Kupředu. Letíme. Tyhle ty sejmem, než doběhnou za nima, že jo? Teď je teda škoda, že nemám nějakou kavalérii, mohl bych je trošku zdržet. Tady už máte naše oblíbené šermíře v toraxech. To už je opravdu solidní pěchota. Ty by nás mohli solidně potrápit. No nevím, to jestli to stíhám vůbec. Člověče, nevím. Prakovníky musím šetřit na pikeníry. A vzhledem k tomu, jak oni se k nám takhle staví i s těma falangama, tak si myslím, že to bude v pohodě. Tamhle jsou piky, ne, to jsou kupeníci. Jako ženou se tam teda, co jim nožky stačej, to se jim musí nechat. A utíkejte, to jsou fakt krutně rychlejší, ty pomalu než my. No nic, a to už takhle musím rozdělit. Ale dobrý, jo jo jo, už si nás všímají, na ně. Pojďte to po nich. Ještě to po nich, co můžete, chlapáci. Kdyby náhodou měl nějakou výzvu nebo tak, tak já se sem hodím nějaký záložní prapory. Já myslím si, že by to mělo být v pohodě. Já můžeme v klidu napadnout. Chce je to nenechat bejt. Předu lidi, kupředu. No, jeden bejte. Jak říkám, ale musíme si pošetřit nějaký jednotky na ně. Ty šutry si musíme pošetřit. Výborně. Tak. Kupředu. Já se jdeme takhle, kluky. Naše. Dívejte, jak nám dávají, ne? Kaňouři. Předem tudy. Ale nebudeme plýtvat oštěpy. Dávejte pecky. Štěstí jsou to jenom naši, že jo? Buzí oši. Dobrý. Tohle je fajn, tohle je fajn, vy neplýtvejte. Tak, toho plitu. Máte ještě co házet, nebo nemáte? Dostávají, no, ale to se dalo čekat, no. Od šermířů v turaxech. Trošku se s nima pohrajem. Tak jo, to bychom měli teda takhle. Se pomalu připravíme na boj.
proti jim. Takhle jo. Ty držej fakt je proti těm oštěpům, ale člověče. Tak nám ty jedni utekli, no, pěkně nám je vybili. Nezdají se. Štěpaři. Neslípel ta sté, no. Tohle všeho se potřebujeme trochu zbavit. Nemáš ty pikeníry. Prakovníci, prakovníci, no. A dobrý, já mám těch prakovníků víc, takže... Když se přiblížíme na dostřel, měl bychom je vymlátit. Palte. Štěpaři, protaste. Jste takhle. Výborně, tady máme hotovo. Že tenhle oddíl pošleme nahoru. A máme krásnou hodinku, času spousta. A mě neztrácet zbytečně jednotky a ono to půjde. Doma se prokoušeme jak nic. Jak dostávají ty šutry. To se mi vždycky líbilo, to bylo vždycky zábavné. Tak, protaste, hele. Tady už bychom to mohli prorvat. Upředu. Tak, tady taky kupředu dáme trochu. Nabereme drobat tempo. Oštěpaři, oštěpaři, prakovníci. Zaměřte prakovníky. Oštěp, oštěp, prakovníci, no. Nevím, jak jsou v ty jednotky v těch ostatních, tak je to nějaký zvláštní, no. Sváně, jestli tady to funguje furt stejně, to jsem tady pokazil teď, na ně. Na ně. A sváně, jestli to bude fungovat stejně jako třeba v jedničce. Jsem ještě pravda, že neskoušel. Čím blíž jsou totiž prakovníci, tak by měli mít větší účinnost, nebo aspoň takhle to fungovalo v jedničce. Tak jak? Jde to? Fungujem? Nevím, jdeme kupředu. Ale vypadá to, že jo. Peter obrany. Tady s nějakou jízdou u nás. Kopinci. Jízda. Převahu jízdní. A do nich. Prakovníci, oštěpaři, pojďte jim dozad, je na náměstí, co mi tady, paráda, šermíř si v toraxech, no lida, nic tyho nejprotivní konečně, no, tady jim to jaksi trochu moc rychle padá, no. Ještě nějaký oštěpy, ne? To bychom mohli zvládnout. No, schválně, jak se tyhle ti povedou proti ním, já myslím, že úplně zmasakrujou. No. Je to tak. Vy jim půjdete házet dozad. No, paráda. A je to. Ještě nikdo někde? Ještě má někdo námitky? Předu. Ale generálek.
Pikeny, jo, to jsou ty pikenýři. A už je tady máme, kluky. Bohema. Tak až na ty teda ty jedny naše ubohý původní šermíře, tak jsme naprosto vyhráli. Nemají šanci, no. Já, když udělám plnou armádu z těch našich veteránů se štíty, tak podívejte se, ty to kosej. Ty pokud neustřílíte, tak se prosekaj. Výborná jednotka. Víš, já to budu osvobozovat, jste dobrý. To tak. No, pouze dobývání, minus 20, další obilnice, BIA. Pleskneme to tam rychle. Tady bychom to mohli vyhodit, mohl bych tam dát spíš budovu na zemědělství. Tohle taky by se dalo asi přestavět, možná spíš. To není na škodu vůbec. Myslím, že těmhle tím můžeme rovnou taky vyhlásit válku. Nás neohrožujou nějak. Tak vyhlásíme ti válku. Nikoho nemáš. Pojď do mě od boku. A bude to. To půjde. Přestavíme to a můžeme pokračovat vesele. Můžeme pokračovat vesele dál. Tak. Tebe zase můžu někam poslat, tak šup s tebou někam pryč. A verně, hele, no, to bychom mohli poškádlit. A on není Egypt, ty jo, si tak říkám. Ne, fakt vlastně celou sídě jsou tady. No, to bude zajímavý teda. Ten svět tak nějak nabral zvláštních barev. Takže si dám ještě kolo. Tradici nemáš, jo? Mhm. Jasně, no, po té výhře. Ještě nemáte tradicí. Nezdolní pěšáci. To si piže, budeme mít nezdolní pěšáky. Jo, já můžu hele nahradit ty šermíře, tak to uděláme. Ty jsou mi úplně k prdu stejně, teď už. Šup, s váma pryč, kluci. A hodíme si tam tyhle cty. Hodíme. Ještě tohle bychom mohli dokončit, co ještě? No. Ať si uteče. Ať si klidně uteče. Tak jo, jdem. Jdem a mizí. Frčíme tam. Nevím, jestli se mám obávat, že mě bránějí, anebo obávat se, že na mě útočejí. Ojo, jen si tam zkus rabovat, ty
Šaolíne. Ajajaj. Co mi proved? Ukrad mi jednotky. Otázka nezávislosti. Verbovací kapacita. Jsme moli. No vydá štědrý tribut. Platit jednotku. No, nikto. Vlastně se to dalo poznat podle zvuku, no. Že mi je podplatil, karázlu. Nevím, koho jsi mi ukrát, ale já se tě nebojím. No. Taky nic nemají, hladověj. No, tak na nic než úplatky ses nezmohl, co? Grázle. Tak to je těžká pohora, ale tak já se takhle skočím na hranice, abych tam další kolo doběhnul. Nemám jízdu nějakou? Nemám. Nabereme naše oblíbence. Co tedy v Brundisiu? Určitě posílíme. A chtělo by to posléze. Já to tam pak asi tady předělám aspoň. To chce nějakou výzdu. A ne takhle blbnout jenom s pěšákama. Mohl bych pak na to doplatit, hlavně s těma řekama, že jo, tam budu potřebovat zastavovat ty falangy. To není úplně prča s nima. Vylepšíme, co se dá. A jídla bude víc než dost. Tak jo, ten se vrátil teda se štědrým tributem. Tady ten náš mudla hold nedostává nic moc. Takže nikoho neadoptuju. No. Co tebe, ženůško? Mohli bychom někam poslat? Třeba bychom dostat taky nějaký dobroty. Zkus pikty. A tady nikoho z nich nikam nepošlu, no, že to by museli být, že jo. Jsme trošku v mínusu, ale tak ono se nic tohle nestane. No a vzhledem k tomu, že ty tahy nám docela jdou od ruky. Pěkné, pěkné. Salukovci. Dobře no, tak jdu válka. Já teda teď uzavřu teda nějaký spojenectví, snad už budou ostatní chtít. Hlavně teda s Masaliou. Ty by mohly být teď dobrý, že by nám kryli sever společně s Averny. Ne, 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 to ne, kamaráde. Mohl bych ti ty prachy vzít a hned tě zničit, ale já teď chci mít dobré vztahy. Pěchota. Štědrý tribut, paráda. Zradil, no jo. Klasika. A my jsme chtěli to stavebnictví. Suchou cestou, no to je docela drahá švanda. Tak bychom možná mohli dokončit tady nějaký ten výzkumek, co? Nebo tohle, no. To je kratší.
Obyvatelstvo mě má rádo, no. Rozrůstá morálka všech jednotek. Perzie, médie, no jo. To je žužo, co? To se nám to daří. Neříkej, že... No, ty musí umřít sami od sebe, ne? Tak kupředu. No, tam mají akorát rebely. Blázni. Měli. Král získal hodnost, paráda, frakce zničená. Nejbíští povstalci, no jo, to je. Když se o to neumíš starat, tak tady nic nedělej. Tady bych mohl dát tohleto, ať tady přece jenom nějakou tu výzdu mám, že jo. Tam dát rybičky, to nám neuškodí. To taky si zabereme hnedka. A bude to. Tohle myslím bude docela rychlá kampaň. Mně to tak přijde. Paráda. Taky napovyšujem. Určitě si dáme tohleto. Ta autorita, no, je docela taky důležitá, teď už mám. Morálka. Celofrakční, no, to taky není zlý. Vem si to, holka, to ti neuškodí. A tobě taky, no, potřebuje autoritu získávat. Je dobrý válečník, super, ale autorita je taky hodně potřeba. No nic, no, tady teda chlapce musíme vážnosti. Tohle dělá nejméně škod. No, pošleme tě k Avernům. Ne, že tam uděláš nějakou neplechu, ty kaňoury jeden. Tebe bychom provokovat. Tebe bych mohl taky vyslat, třeba do té Masálie. A jdeme na diplomacii. Kamarádi. Jem se to nelíbí, to se jim taky nelíbí. Dohody teda aspoň máme, to se taky nelíbí, že bychom jim to... Co Epirus? Jsme mohli být kamarádi, co vy na to? Nechtěj. To je velká škoda, příteli. Jasný, protože oni jsou... No, tak on to dává smysl, že jo. A proč ty Ordisové mi vyhlásili válku, hele, tako, kamaráde, no. Já si myslím, že to nedává smysl, hele. Ještě můžeme víc, jo. Yes! Díky. To už se zase nelíbí, no. Škoda. Ale nevadí. V tom případě jsme se zlepšili vztahy ale s Epirem teď trochu určitě. A ten by tohle mohl přijmout. Paráda. Výborně. To by šlo. To je velice přívětivý a příjemný začátek. Ne, ještě nebudou chtít, ale... Jsme na dobré cestě. Ještě s váma. Výborně. Máme prvního spojence. To už ne, ale časem to přijde. Výborně.
Máme prvního docela mocného spojence. To je dobře. Takhle by to mělo vždycky být. To já se od toho nemůžu docela odtrhnout. Já vím, že jsem říkal, že už budu končit, ale kurně mě to baví tohleto. Tak jo. Ale to já tady asi už teď mimo záběr něco postavím. Nebo víte co, projdeme to spolu. Ještě to spolu projdeme. Čtyřkový, co je tady to všechno? Příjem sídla k veškerým příjmům a on to tady má plný průmyslu. Dobře, no, tak já to ale musím přestavit, kamaráde, protože já tady ty tvoje budovy nemám. Ale dal bych si tam určitě tady posvátný prostory. Jakož je tu jiná kultura. A víte všichni, že to dělá neplechu vždycky, akorát. Tak. Nádherně jsme za vodou, jako. Peníz přijde k penízu a hnedka je nám lépe. Tohle teda ještě musíme chvilku vydržet. No věda. Tak jo, no, to bychom měli. Já díky za sledování, snad vás tato série baví. Mě teda jako docela dost, ku podivu ten Řím je zábavnější a zábavnější. Čím víc hrajete za frakce, který jste dřív hra nechtěli. A já se teda na vás budu těšit u dalšího dílu.